Zdravíme vás z olympijského parku Rio Lipno 2016, kde k mikrofonu Equity TV přijal pozvání Jaroslav Hatla. Jardo, ahoj. Ahoj. Jak se ti líbí tady na Lipně? Tak určitě je to tady moc pěkný a mě to oživilo vzpomínky na moje dvě olympijské hry a jsem rád, že jsem tady. Tak si pojďme trošku zavzpomínat. Vlastně už je to dlouhých 12 let, co jsi se poprvé probojoval na olympijské hry v Aténách. Jak vzpomínáš vůbec na ten tvůj historický první postup? Tak vzpomínám na to rád, protože vlastně se mi splnil můj dětský sen a jsem rád, že jsem tam mohl startovat. A naopak teďka zase to je taková vzpomínka, že teďka je olympiáda v Riu a včera jsem se díval na krosy a trochu mě mrzí, že jsem tam nemohl startovat. Pojďme ještě k těm Aténám. Jaké to bylo vůbec postavit Dream Team, který se s tebou a Berim dostal do Aten? Bylo to tenkrát úplně nepředstavitelné? Tak určitě tenkrát vlastně pan Marek Šebesták mě oslovil, jestli bychom to spolu nechtěli zkusit. Já si myslím, že tenkrát ten tým byl tak silný, že jsme tomu věřili a dali jsme to do toho všechno a i když tomu nikdo nevěřil, tak se nám to podařilo. Tenkrát to tuším bylo 22. místo, postup do finále. Jaké máš vzpomínky na jednotlivé části soutěže? Tak když to vezmu zpětně, tak určitě na drezuru nerad vzpomínám, protože mi tenkrát uletěl cylindr a já jsem trošičku byl z toho nervózní. Co se týče krosu, tak si myslím, že jsem měl spolehlivého koně a naopak pro mě to byl takový kros, že to bylo v teplých krajích a byl takový specifický. No a potom už musím říct, že v finále, aniž bychom tomu věřili, že se tam mohou dostat, tak to jsem si užil nejvíc, protože předtím jsem nikdy za umělého osvětlení neskákal a tam jsem skákal za umělého osvětlení a mezi perfektní diváckou kulisou. Máš vůbec nějaké informace o Berim, jak vlastně na tom jen, respektive jaký byl osud jeho po ukončení té aktivní sportovní kariéry? Tak vlastně potom, jak skončil aktivní kariéru, tak ho ještě jezdila jedna juniorka Nikola Ječerová, ta si vyšla pár soutěží a potom se mu zase obnovilo zranění nohy, tak už jenom dožíval ve výběhu a i když letos přišla smutná zpráva, protože před dvouma měsíci si zlomil nohu a musel být utracen. Poté přišla příprava na další olympijské hry, tentokrát v Pekingu, vlastně v Hongkongu. Jak to bylo s Karlou? Tak já si musím přiznat, že co se týče Karly, jak tomu vůbec nikdo nevěřil, tu olympiádu jsem si doopravdy vymodlil jenom já. Ale říkám, no, když se člověk zakousne a udělá vše to, pro to všechno, jak je možný všechno, ale musím zase říct, že určitě Karla neměla takovou kvalitu, aby mohla podat úplně dobrý výsledek na olympiádě, ale určitě já jsem byl rád, že jsem mohl na olympiádě startovat. Pokud se dobře pamatuji, tak jste vlastně postoupili na tyto olympijské hry z pozice náhradníků, je to tak? Ano, postoupil jsem z prvního místa náhradníka. Jaké to bylo zjistit až krátce před olympiádou, že to nakonec klaplo a jak těžké bylo se vlastně připravit, protože ve spojitosti se startem v Hongkongu tam byly poměrně technické specifikace? Tak my jsme to nezjistili úplně na poslední chvíli, protože my, když jsme bylo konec kvalifikace, tak ještě tam bylo to, že spousta jezdců, který třeba získala body, tak nebyla zakvalifikovaná přímo, protože neměla dlouhou tříhvězdovou soutěž. A my jsme věděli, že ty jezdci, co už tam jsou nebo co mají body a nemají kvalifikaci, takže už to není ani šance stihnout. Takže my musíme říct, že jsme trošičku s tím počítali, že tam startovat budeme. Bohužel v Hongkongu jste soutěž nedokončili. Připomeň nám, co se vlastně přihodilo na krosu. Tak hlavně se přihodilo něco na opračovišti, protože Karla neudělala moc dobrý skok na jednom z pevných skoků a praštila se do zadní nohy. A takže odstartovala do krosu už trošičku s nějakou bolestí a to už bylo k závěru krosu vidět, že se jí moc nechtělo a nemohla. Ale prostě kros jsem nedokončil, protože měla dvě vybočení, ale potom jsme zjistili, že nebyla úplně zdravá. Další snahou o olympijské hry byl Londýn. Tam bohužel ses nakonec nekvalifikoval. Jak moc velké zklamání to bylo a nebylo to naopak, že v tu chvíli už všichni automaticky počítali s tím, že Jaroslav Hatla musí být na olympijských hrách? Tak musím říct, že co se týče Londýna, tak
Tam byly zakoupeny nové koně, všechno to byly kvalitní koně, ale bohužel nebylo nám to přáno, protože ani jeden z těch tří koní nebyl zdravý. No a jak se, do jaké míry se lišila pak příprava na ty poslední olympijské hry, které právě v tuto chvíli probíhají v Riu? Tak co se týče této olympiády, jak si myslím, že jsme vybrali velice dobrého koně, a to byl Fernet, s kterým si myslím, že byla kvalifikace rozjeta přímo výborně. Ve všech třech závodech, co jsem s ním šel, tak ve všech získal body, držel jsem se vepředu v olympijském žebříčku, ale bohužel v polovině sezóny přišlo zranění, s kterým se vůbec nic nedalo dělat, protože přišlo opotřebení vazů a tím pádem konec a šance naděje na olympijské hry. Jak moc velké riziko je to vždycky připravovat se s jedním koněm a nemít v záloze někoho stejně podobně schopného? Tak určitě to není jednoduchý a dneska to je stejně postavený, takže postoupí jenom pouze kůň a jezdec. To není jako dříve, že jste mohl mít čtyři koně a mohl jste si jednoho vybrat. Ale to prostě to už je osud a buď to vám to je přáno nebo ne, ale já zase musím říct, že na tak kvalitním koni, jako byl Fernet, jsem v životě neseděl a ba naopak zase mi to otevřelo oči, že pokud člověk chce uspět, tak musí mít kvalitního koně. Jak nyní teda už si vlastně nastínil, jak nyní sleduješ právě ty probíhající olympijské hry, co říkáš na jednotlivé účastníky, když vlastně jejich většinu osobně znáš? Tak jelikož jsem nebyl na závodech, jsem měl možnost cross sledovat a musím říct, že cross byl velmi těžký. Pro mě bylo trošičku překvapením, že Pavel Spisák nedokončil, protože celou sezónu podával výborné výkony. Co se týče ruských jezdců, tak je vidět, že tam si nějak tu kvalifikaci udělají, ale potom je vidět, že olympijské hry jsou nad jejich síly. Již co jsem četl ty komentáře, tak i ty nejlepší jezdci tvrdí, že tak těžká olympiáda, jako je teďka v Riu, dlouho nebyla. Jak na tebe působila právě ta trať krosu? Co byl největší zádrhel? Tak já si myslím, že to byla strašně technická trať, že to nebyly až tak úplně velké skoky, ale dneska se ten trend posouvá, takže doopravdy to je o technice a tam stačí sebe menší zaváhání a prostě nemáte šanci skok překonat. My v tuto chvíli, když si povídáme, tak samozřejmě netušíme, jak olympijská všestrannost v Riu dopadla. To parkourové finále nás teprve čeká, ale pojďme si trošku zavěštit podle toho, jak zatím vypadají průběžné výsledky, koho by si favorizoval. Tak já musím říct, že fandím Michaelovi Youngovi, ale ten si myslím, že teďka na druhém místě, ale musím si říct, že na předních příčkách to jsou všechno zkušení jezdci, takže i ten Christoph Barton, když jsem byl v Anglii, tak já jsem s ním 3 roky vlastně soupeřil a je to výborný jezdec, který má taky hodně zkušeností a tam si myslím, že ho bude rozhodovat i o štěstí. No. Tam to víte, že když člověk udělá jednu chybu, tak se posune hnedka o několik míst dolů. Ty jsi dnes tady na Lipně v olympijském parku. Jaké máš plány pro nejbližší dny a týdny v rámci závodu? No tak tím vlastně já už moc plány nemám, protože jsem ukončil spolupráci s Czech Equestrian týmem, takže já teďka uvidím, co všechno bude. Teďka je potřeba, mám jenom 3 mladé koně, který je potřeba, aby dobře dokončili sezónu a aby se dobře prodali a pak uvidím, co bude dál. Tak my ti samozřejmě budeme přát hodně sportovního štěstí, ať se ti vše daří a budeme se těšit zase někdy na viděnou. Jo, díky.